Tak, dobré ráno, rád vás vidím po nějaké době. V té dnešní přednášce, která je součástí kurzu, kde se bavíte o lokomoci, bych se chtěl s váma pobavit o dvou zásadních orgánech nebo tkáních, které s lokomocí mají velmi mnoho společného. Které myslíte, že tkáně to asi budou, nebo orgány? Kosti a svaly, výborně, kosti a svaly. A protože o kosti i o svalu, nebo o různých druzích svalů jsme se bavili loni, tak já nebudu opakovat to, co jsme si loni říkali, a budu tiše předpokládat, že to všichni umíte. A naopak se dneska posuneme o kousek dál a řekneme si nějaké další detaily o tom, jak funguje kost i sval z hlediska nějak široce pojatého metabolismu. U kosti si budeme říkat více o tom, jak funguje signalizace uvnitř kosti, jak různé buněčné typy se mezi sebou domlouvají, co se bude dít, a zároveň jak různé externí faktory, zejména hormony, ovlivňují metabolismus kosti. U svalu se budeme bavit především o svalu jakožto metabolickém orgánu ve smyslu energetického metabolismu. To znamená, jaké substráty, za jakých okolností sval, kosterní sval, teda převážně, budeme se bavit prakticky jenom o kosterním svalu, jaké substráty používá, jak je metabolizuje a jakým způsobem je regulováno to přepínání těch jednotlivých substrátů. Budeme mít takové jako lehounké výlety do klinické medicíny, kde zejména u kosti vám řeknu nějaké jako způsoby, jak můžeme do těch signalizací zasahovat a léčit nebo aspoň zastavovat některé procesy. Řekneme si něco malinko o klinické biochemii kosti a svalu, zejména jaké markery používáme k tomu, abychom zjišťovali, co se se svalem a kostí děje. Tak to je plán pro dnešek. Je toho relativně hodně, tak uvidíme, snad se to podaří všechno stihnout. Tak, když se budeme bavit o kosti, tak z čeho se skládá kost? Jaké komponenty máme v kosti? Organická a anorganická složka. Tak, anorganická a organická složka jsou složky čeho? Tak, je to extracelulární matrix, takže kromě extracelulární matrix tam ještě máme taky buňky. Super, těm se dostaneme. Tak co se týče té extracelulární matrix, co najdeme v organické, co najdeme v anorganické části, jenom nějaké takové, jako, aby jsme se všichni probudili. Já už teda mám za sebou přednášku, já už jsem probuzený. Organická kolagen číslo 1, jako typ 1. Tak, dobře, takže v té organické části tou dominantní strukturou je protein kolagen typ 1. Znáte, předpokládám, že znáte jeho syntézu, degradaci, strukturu a to všechno, to nebudu teďka tady znova probírat, i když pak se u těch marků se k tomu trošičku ještě dostaneme. Dobře, máme tam kolagen, dominantní složka, ale rozhodně to není jediná složka. Nějaké další třeba komponenty té organické části? Jsou tam určitě proteoglykany, nepochybně, což je taková jako hodně široká skupina. Nějaký třeba konkrétní protein, ať už proteoglykan nebo neproteoglykan? Je tam agrekán? Je. Jeden takový docela zajímavý protein, zase ještě se pak k němu dostaneme ke konci, je protein, který se jmenuje osteokalcín. Možná jste ho někde zaregistrovali. Je to protein, který je zásadní pro mineralizaci, čili pro tu anorganickou, nebo pro tvorbu té anorganické složky, extracelulární matrix. A proč ho takhle jako vypichuju? Jednak protože uslyšíme ještě na konci té části o kostech, ale taky, že v sobě osteokalcín obsahuje strukturu, která vyžaduje pro svoji syntézu vitamin K. Viděl by někdo, co to za strukturu bude? Chemicky? Co potřebuje vitamin K k tomu, aby se to udělalo? V anglické paralelce to věděli. Je to gamma-karboxyglutamová kyselina. Je to glutamát, kde se přidá ještě druhá karboxylová skupina k té jedné karboxylové skupině. Jsou tam dva karboxily na jednom uhlíku a ty slouží k tomu, aby vázali vápník. A u osteokalcínu je to logický, potřebujeme vázat vápník, ale stejná struktura je u koagulačních faktorů, přesně tak, vitamin K dependentní koagulačních faktorů. Takže osteokalcín je další protein, který záleží na vitaminu K, nebo je závislý na vitaminu K, i když to není koagulační faktor. Dobře, zmínka osteokalcínu, samozřejmě těch proteinů je tam spousta. Máme tu anorganickou složku, anorganická složka je teda primárně hydroxyapatit, což je? To je krystalické, zatím
Jasně, mě zajímá chemické složení. Je to krystalické, máte pravdu. A je to, co to je chemicky? Hydroxyapatit? Není to hydrát, ale jsou tam ještě část těch aniontů, jsou hydroxidové anionty, ale je to, řekněme, fosforečná vápenatý s nějakými dalšíma věcma okolo. Já vím, že to třeba asi víte, ale jenom abychom se to tak jako zopákli. Super. No a co ty buňky? Tak to je extracelulární matrix. A co buňky? Jaké buňky najdeme v kosti? Ty hlavní. Tak, super, já moc díky za jako učebnicový výklad, který teď vám ukážu, že není správný. Jo? Takže ne, správné je to vyjmenování, samozřejmě jsou tam osteoklasty, osteoblasty a osteocyty, ale právě často se představuje, že ty osteocyty jsou spíš takové jako zbytky z té tvorby kosti. Jo? Jako bývaly to osteoblasty a pak jako kolem nich se vytvořila extracelulární matrix a už tam jenom tak jako sedí a nedělají nic. To vůbec není pravda. Většina kosti jsou osteocyty, ty osteocyty jsou velice aktivní buňky, velice aktivně komunikují mezi sebou, zjišťují, co se kolem nich děje, vysílají spoustu různých signálů k osteoblastům, osteoklastům a zejména k ostatním osteocytům. Já nakreslím takové jako velmi schematické zobrazení kosti. Neberte to, že to takhle je, ale snad to jako pomůže. To, co je totiž důležitý, co si myslím, takhle. Kde najdeme v kosti osteoblasty a osteoklasty? Pardon, jenom já jsem vás neslyšel asi, určitě to bylo správně, ale... Ne, teď se ptám na osteoblasty, osteoklasty. Jo? Na povrchu. Osteoklasty a osteoblasty jsou jenom na povrchu kosti. Jo? Takže si představte, když si vezmete tu kost, jak obrovská část té kosti jsou osteocyty a jak malinká část té kosti jsou osteoblasty a osteoklasty. Já vím, že jako v něčem jsou strašně zajímavý ty osteoblasty a osteoklasty. Budeme si taky o nich hodně povídat. Ale naprostá většina té kosti jsou osteocyty. Samozřejmě teda v té extracelulární matrix, ale jsou to osteocyty. Jo? Takže v té hierarchii, nebo jak to říct, jako těch zajímavých buněk, jako v podstatě by na prvním místě měly být ty osteocyty, protože jich tam prostě nejvíc a jak uvidíme za chvilku, tak dělají spoustu věcí. Takže když bychom si vzali povrch kosti, tak tam uvidíme nějaké takové jako kuboidální osteoblasty. Jejich rolí je teda syntetizovat novou extracelulární matrix a pak případně se teda přeměnit na osteocyty a zůstat v nějakém tom ukotvení v té tkáni. Jo. Pak pořád na povrchu najdeme velikánské zvláštní buňky, což jsou osteoklasty, které jsou původem přesně tak, monocyty, makrofágy, jo, takže jsou to jako původně imunitní buňky. Jejich rolí je odbourávat kost, mají na to spoustu speciálních granulí, které obsahují enzymy a různé kyseliny a všechno možné, takže doslova rozpouští tu kost. Často u nich najdeme tady takovou jako malinkou lakunku, kde vlastně už teda jako vyhlodávají tu kost, aby došlo k té remodelaci. No, tohle je všechno na povrchu, ale celá ta kost pod tím je teda extracelulární matrix, ve které jsou osteocyty. A většinou, když se člověk podívá na průřez té kosti, nějaký Haversův systém, tak jako ty osteocyty vypadají, že jsou strašně izolovaní, že jsou jako hrozně daleko, ale oni vůbec nejsou izolovaní. Oni jsou totiž vzájemně propojené výběžky a ty výběžky mají mezi sebou gap junctions, takže v podstatě ty osteocyty vytváří skrze celou tu kost síť, která je schopná komunikovat, vyměňovat si metabolity, vyměňovat si signály. Představte si myokard, jo? Máte tam prostě ty kardiomyocyty, které jsou pomocí gap junctions propojený do funkčního takového jako celku. Tak nějak tak, neříkám, že to je úplně přesně stejné, ale nějak tak si představujte, že funguje ta kost. Jo, takže to nejsou osamocené, zapomenuté nějaké osteocyty daleko, ale je to vlastně síť, je to retikulum spousty buněk, které mezi sebou jsou propojený a komunikují. Jo? Takže to, jestli si něco odnesete z téhle přednášky, tak tohle to, že ta kost vypadá trošičku jinak. Tak,
tyhle ty tři komponenty, tyhle ty tři části, a tohle nejsou jediné typy buněk, které najdeme v kosti. Jo? Jsou tam tukové buňky, je tam endotel a tak dál, jo? Jsou tam spousta imunitních buněk a tak. Ty dneska necháme stranou, i když taky hrajou velmi důležitou roli, jsou schopní se přeměňovat jedna druhou a tak dál. Jo? Takže jsou tam, ale dneska to trošičku zjednodušíme. Takže tyhle ty tři typy buněk si neustále vzájemně signalizují, co se má dít. A díky tomu je ta kostní tkáň schopná vlastně sebe se regulovat, sebe remodelovat podle toho, co je zrovna potřeba. Tím hlavním regulátorem toho, co ta kost dělá, pak si ještě povíme o těch externích faktorech, jo? Tak teď mluvíme o těch, co jsou uvnitř v kosti. Tím hlavním regulátorem toho, jestli ta kost bude narůstat, bude se odbourávat a tak podobně, jsou signály, které přichází od osteocytů. Ty osteocyty mají vlastní mechanosenzory, nejenom mechanosenzory, ale hlavně mechanosenzory, které jsou schopny detekovat zatížení v tom jejich okolí, to znamená tlak, který na ně působí, a do jisté míry jsou schopny detekovat i pohyby té kosti, to znamená její ohýbání nebo jejich případnou rotaci. Čili spousta mechanických stimulů působí na ty osteocyty, a na základě toho ty osteocyty vysílají signály do svého okolí, jednak k ostatním osteocytům, ale taky k osteoblastům a osteoklastům na povrchu, a říkají jim, v případě, že ta kost je zatížená málo, tak jim říkají, tady to můžeš odbourat, tady není potřeba mít kost, protože nemá žádný zatížení. Jo? Naopak tam, kde je zatížená hodně nebo extrémně hodně, tak se řekne, jasně, tady se musí posílit, tady se musí zvětšit. Tahle ta komunikace nebo mechanosenzorická schopnost a komunikace osteocytů ke zbytku kosti je tou hlavní příčinou, proč je kost schopná se remodelovat podle potřeby. Když se zlomí a nenapraví se úplně správně, tak postupem času, samozřejmě podle věku a tak dál, je schopná ta kost vlastně zaujmout skoro ten původní tvar, protože prostě je to ten ideální tvar pro to zatížení, napojení svalu a tak podobně. Jo. Takže naprostá většina toho se děje tady v této komunikaci mezi osteocyty a zbytkem a těmi ostatními buňkami. Co jsou ty signály? Jakým způsobem osteocyty signalizují? První signální molekula, o které chci mluvit, protože pak ještě uvidíme všude možně, je molekula, která se jmenuje RANKL. Což je nějaký akronym, ale v podstatě to je jako ligand receptoru RANK, což je akronym nějaký, jo? Receptor Activator of Nuclear NF-kappa B. Ne? Takže RANKL je ten ligand a RANKL se váže na RANK receptory a ty RANK receptory jsou z největší části na osteoklastech. Čili jeden signál osteocytů, a nejenom osteocytů, za chvilku vidíme, že osteoblasty jsou schopny za určité okolnosti to dělat taky, je signál, který říká, začni odbourávat kost. Aktivuje osteoklasty, naváže se na ten RANK receptor, aktivuje osteoklasty a říká, tady odbourej kost. Jo? RANK je převážně na osteoklastech. Jo? Teď v tom našem zjednodušeném schématu berme, že je na osteoklastech a aktivuje a způsobuje odbourávání kosti. Takže zjednodušeně si můžeme představit, když kost není zatížená, není používaná, tak osteocyty začnou říkat, tady nepotřebujeme, odbourej je pryč. Samozřejmě ty osteocyty taky potřebují nějaký opačný signál, kterým je osteoprotegerin. Osteoprotegerin, snad je v tom slyšet, jako, že to chrání, ochraňuje kost, jo? Osteoprotegerin. A osteoprotegerin je zajímavý v tom, že v podstatě se váže na RANKL, nebo vážou se spolu s RANKLem a tím pádem zabraňuje tomu, aby se navázal RANKL na ty RANK receptory. Jo? Takže to není tak, že by měl svůj vlastní receptor a nějak jako dál spouštět nějaké signální kaskády, ale naváže se na RANKL a zablokuje jeho funkci. Snad jenom tady z těchto dvou proteinů si dokážete představit, že představte si, že tady tenhle osteocyt nemá žádné jako tlakové signály, tak začne vylučovat jako RANKL, jo? Prostě není tady tlak, zbavme se toho. Jenže ten osteocyt, co je vedle, nebo ještě dál vedle, už nějaké tlakové signály má, tak ten naopak začne vylučovat osteoprotegerin a tím pádem je možný velmi jemně
zregulovat to, kde se ta kost bude teda odbourávat, kde se už jako nebude odbourávat, jo? Protože ty okolní osteocyty zase začnou blokovat tohleto, takže se nestane, že prostě se celá kost rozpustí, ale vlastně je tam schopný, je tam možný nastavit nějakou rovnováhu, která tu kost prostě udržuje v ideálním stavu. A ty receptory se teda vylučujou vlastně na nějaký stimul, že po nějaký době se začne zatížená, tak se začne vystupovat i ranko ve větším množství? Ano, ale zase berte, že já vám zatajuju jako obrovské množství zpětnovazebných různých, jo, tady jsou nějaký rozpustní receptory, které jsou zase na druhou stranu, tam se děje samozřejmě spousta věcí, jo. Já vám dávám takovou jako zjednodušenou verzi, jo, takže dokud, představme si, dokud je tady nějaký tlak, tak se vylučuje osteoprotegerin, když tam není, tak se vylučuje rankl a ti aktivují nebo deaktivují ty osteoklasty. V podstatě jo, protože jako já to zase strašně zjednodušuju. Těch faktorů, které tam hrajou roli, je samozřejmě obrovská spousta. Cirkadiální rytmy, hormony a tak dále. Jo? Ale zjednodušeně řečeno, když ta kost jako má pocit, že není potřeba, tak se začne odbourávat. Jo? Což se typicky stává samozřejmě u kostní atrofie, osteoporózy, u třeba lidí, kteří dlouho leží. Jo? Máte pacientky v těžkém stavu, jsou dlouho na áru nebo cokoliv dalšího dlouho leží a ta kost se začne odbourávat, protože prostě nemá ty tlakové signály a má pocit, že vlastně není potřeba, takže se začne postupně odbourávat, vzniká osteoporóza. Ano. Taky osteocyty. Jo, v závislosti na různých signálech. Tak. Třetí důležitý signál, který je produkován osteocyty, je protein, který se jmenuje sklerostín. Se omlouvám, že nepoužívám různé barvy, ale na té ranní přednášce jsem zjistil, že kromě téhle skoro žádný nejsou vidět na té tabuli, takže budu používat tady tohle. Co dělá sklerostín? Sklerostín je deaktivační, inhibiční peptid, který inhibuje osteoblasty. Jinými slovy, když tam ten sklerostin není, tak osteoblasty staví kost. Jo? Když osteocyty vylučují sklerostin, tak zablokují tady tuhletu aktivitu a ta kost se nestaví. Jo? Takže tady máme tři různé peptidy, signální molekuly z osteocytů, které odpovídají na různé stimuly, včetně teda tlaku, zatížení, tahu a těch věcí. A různým způsobem aktivují osteoklasty, deaktivují osteoklasty, aktivují, respektive deaktivují osteoblasty. Tak, to je základní komunikace jenom uvnitř té tkáně. Jo? Zjednodušená, ale nějaký jako základní obrázek to snad ukazuje. Jenomže, jak víme, tak spousta signálů vně kosti, to znamená z celého organismu, ji ovlivňuje docela zásadním způsobem ten metabolismus kosti. Jaké jsou ty hlavní signály, které znáte, které ovlivňují metabolismus kosti? Teď myslím převážně hormony teda. Určitě. Mezi těma buňkama jsou kanálky. Mezi těma osteocytama. Jo? A stejně tak jsou kanálky, které vedou na povrch té kosti. Jsou to převážně, jsou ty Volkmanovy kanálky. To ne, tou difuzí neprojdou. Ale fakt jako, i když se podíváte pořádně na ty průřezy tou kostí, tak si všimněte, zejména když, možná to není na těch preparátech úplně dobře vidět, jo, ale když se mrknete po internetu, tak tam jsou třeba barvený ty buňky a je vidět, že oni jsou opravdu jako propojení, jo, že nejsou oddělený extracelulární matrix, protože pak by samozřejmě vůbec neměli šanci komunikovat, jo, protože tam žádná difúze není. Ale prostě oni jsou propojení, všechno jsou jako propojený kanálkama a můžou si tady tyhle ty signály vyměňovat. Jo. Samozřejmě jsou tam i nějaký parakrinní signály, které jdou krví. Jo, prostaglandiny a tak dále. Jo. Ale tady většina těch signálů jde těma kanálkama mezi buňkama. Tak, jaké jsou ty externí hormony, teda hlavně hormony mě zajímají, které ovlivňují kost? Parathormon. Kalcitonín. Prosím? Růstový, jasně, ten nechám stranou, protože ano, je jako obecně nějak jako anabolický růstový, ale dneska o něm mluvit nebudem. Kalcitriol. Kalcitriol.
Ještě dám do závorky pohlavní hormony, které jsou docela důležitý, ale pak si o nich řekneme jenom trošičku, protože tam ta regulace je docela složitá, jo, ale dáme je tam. Super, tak. Začneme parathormonem. Parathormon z příštích tělísek, všechno víte, co je stimulem pro vyloučení, co je signálem pro vyloučení parathormonu. Je to tak, je to snížená hladina vápníku. Na těch příštích tělískách, respektive na těch buňkách příštích tělísek je receptor pro vápník, je to membránový receptor, který detekuje, kolik je vápníku, se zjistí, že je nízká hladina, vyloučí se parathormon. Tak, teď, co ten parathormon dělá? Jednak účinkuje někde ve střevech, v ledvinách, nebudu rozebírat, budeme si říkat v jiných přednáškách, ale působí, možná dokonce primárně, nebo jeden z nejdůležitějších účinků je působení v kosti. To, co je zajímavá věc, je, jako, co byste si mysleli, že parathormon dělá? Z logiky věci. Přesně tak, je málo vápníku, začne obourávat kost, tím pádem aktivuje osteoklasty. Zajímavé je, že osteoklasty nemají receptory pro parathormon. Jo? Vůbec nereagují na parathormon. Protože ty receptory pro parathormon jsou na osteoblastech, ale taky na osteocytech. Jo? Čili receptory pro parathormon na osteocytech a osteoblastech. Co se stane, když se parathormon naváže na tyhle ty receptory? No, stane se to, že osteoblasty a zároveň osteocyty začnou produkovat RANKL, který už jsme viděli, a tím nepřímo aktivují osteoklasty a dojde k odbourávání kosti. Jo? Takže účinek parathormonu je nepřímý přes osteoblasty a osteocyty, ale opravdu, tak jak logika velí, tak aktivuje osteoklasty a dojde k odbourávání kosti a tím pádem uvolnění vápníku do krve. Zajímavá věc, a už jste ve druhém ročníku, takže můžeme ty věci trošku říkat komplikovaněji než v prvním ročníku, nebo přidávat komplikace. Všechno je vždycky komplikovanější, než si myslíte. Jo? Tak i tady. Parathormon totiž za určitý okolností může mít přesně opačný účinek na kost. To znamená, místo aby způsobil její odbourávání, tak naopak způsobí její růst. A ten rozdíl je v tom, jakým způsobem se parathormon vylučuje. Pokud se parathormon vylučuje kontinuálně, to znamená, je pořád jeho zvýšená hladina, například při hypokalcémii, jo, prostě ty příštitní tělíska prostě udržují vysokou hladinu parathormonu celou dobu, tak ten účinek je, tak jak jsme si řekli, způsobí sekreci RANKL z osteoblastu osteocytu a způsobí odbourávání kosti. Ale když ten parathormon se vylučuje v pulzech, třeba jednou denně se zvýší koncentrace a poměrně rychle klesne, tak to, ta vazba parathormonu, tady tenhle pulzatilní vazba nebo přerušovaná aktivace těch, zejména osteoblastů, ale do jisté míry také osteocytů, naopak způsobí jejich aktivaci a vylučování osteoprotegerinů. Jo? Čili parathormon je schopen mít dva úplně protichudné účinky na kost. Může ji odbourávat, pokud je hladina zvýšená pořád, anebo ji naopak může stavět, pokud je pulzatilní. Jo, tohle to snad je jako možná je to první setkání s tímhle, jo, že prostě ty věci, zejména v endokrinologii a ve všech regulacích možných, jsou vždycky mnohem komplikovanější, záleží, jak se ty hormony vylučují, kdy se vylučují, v jaké situaci, v jakou denní dobu a můžou mít docela zásadně odlišné účinky. Jo? Čili parathormon může být osteokatabolický za určitých okolností a za jiných okolností osteoanabolický. Ten důvod, proč vám to takhle zdůrazňuji, je, že za chvilku, až si řekneme o nějakých druzích léků, které do tohohle zasahují, tak uvidíme, že tohle můžeme využívat pro nějaké naše potřeby. Tak, to je parathormon. Kalcitonin. Co je signálem pro vyloučení kalcitoninu? Je to vysoká hladina vápníku v krvi. Je to hyperkalcemie. Jo? Nějakým trošku komplikovanějším způsobem, ale je to hyperkalcemie.
Tradičně v učebnicích, možná ještě pořád, se teda dočtete, že kalcitonin vyloučí se v odpovědi na hyperkalcemii a jeho rolí je snížit hladinu vápníku v krvi. To není pravda. Nebo prakticky to není pravda. Jo. Přesná funkce kalcitoninu je pořád trošku záhadou. Jo. Není úplně dobře popsané, co přesně dělá, ale já vám řeknu verzi, která vypadá jako velmi pravděpodobně. Udělali se myši, které nemají kalcitonin a ty myši jsou úplně normální. Nemají vysokou hladinu vápníku, jsou prostě úplně v pohodě. Jo. Jediný, a bylo to překvapení, jo, že to opublikovali ti lidi a říkali si, sakra, jsme utratili tady miliony dolarů za to, abychom udělali transgenní myši a oni nic nedělají. Jo. Pak ale zkusili je dát na stravu, která obsahovala málo vápníku. Jo? Je to možná trošku nelogický, ale pochopíte za chvilku, jako, co jim to řeklo. Jo? Takže dali jim stravu, která obsahovala málo vápníku a zjistili, že u těch myší vznikne hyperkalcemie. Jo? Vám to možná nedává úplně smysl. Jo? Ale co se stane? Dáte myši na stravu z málo vápníku, dojde k hypokalcemii. Ta hypokalcemie způsobí vyplavení parathormonu a ten parathormon začne odbourávat kost. Když tam není kalcitonín, tak ten parathormon to přešvihne a odbourává té kosti příliš moc. Čili ta současná nejvlivnější a nejpřímanější hypotéza o tom, co kalcitonín dělá, je, že to je v podstatě brzda, aby parathormon nepřehnal to s odbouráváním kosti. Jo? Čili není to tak, že by kalcitonin snižoval hladinu vápníku, on ani nemá jako jak, jo. On prostě, to jsem vám vlastně neřekl, jo. Kalcitonin blokuje aktivitu osteoklastů, jo. Váže se na receptory, na osteoklastech a zablokuje jejich aktivitu. Jo. A z té logiky, jako je potom, bylo by nelogický, kdyby kalcitonin snižoval hladinu vápníku, protože jako jak by to udělal? Jo? On maximálně může zastavit nárůst hladiny vápníku, jo? Ale nemůže žádným způsobem to snížit. Až budeme společně nebo i s kolegy budete probírat ledviny, tak zase ve starších učebnicích najdete, že kalcitonin působí nějak i v ledvinách. Podle posledního výzkumu se zdá, že nepůsobí v ledvinách, jo? Nebo žádným zásadním způsobem. Jo? Takže vypadá to, že ten hlavní účinek opravdu je, že prostě, když jsou příliš aktivované osteoklasty parathormonem, tak on je zastaví, aby to nebylo moc. Jak teda vznikla ta hypotéza, že snižuje kalcitonin? Já myslím, že vznikla tak, jako, že se řeklo, tak parathormon zvyšuje, tak ten jí bude asi snižovat. Jakože, jo? Ale ukazuje se, že tak úplně není. A tak ono tak pasivně nesnižovat, ne? Když se zastaví odbourávání. Jo, ale pak tam musí být nějaký jiný mechanismus, který pak sníží tu hladinu kalcia. Musí být jeho vylučování nebo něco dalšího. Takže kdyby ty ostatní buňky fungovaly normálně, tak by stavili tu kost. Jo, takhle, že by tam bylo, jo, rozumím, no. On ten, jasně, no. Za určitých okolností si to asi jako dokážu představit, jo. Ale reálně to tak jako úplně dobře nefunguje, jo. Překneme si pak ještě něco možná k farmakologii kalcitonínu, ano. Má jiný účinek, než jakože je to tím, jakože, že ten receptor, jakože když tam je nějaký jakože nástřel, že se o tom, že jakože nějaký... No, je to komplikovaný, jo. Otázka byla, jak ta buňka pozná, jestli sekrece heparathormonu je pulzatilní, nebo jestli je konstitutivní. Jo. Pozná to tak, že po navázání na ten receptor se spustí několik různých signálních kaskád, které jako feedbackem potom ovlivňují sebe. Jo. A tím pádem dopad na tu buňku je odlišný, když je to pořád vysoký, protože tam dojde k downregulaci nějakých věcí a tak dále, a když je to naopak pulzatilní. Ale je to docela komplikovaný mechanismus, jak to ty buňky poznávají. Tak, takže kalcitonin blokuje osteoklasty, zbytek asi toho moc jiného nedělá. Další hormon, o kterém jsme si řekli, je kalcitriol, derivát vitamínu D. Kalcitriol zase účinkuje i mimo kost, účinkuje ve střevech a v ledvinách, kde zvyšuje absorpci a reabsorpci vápníku. Takže jeho účinek tam je, aby se zvýšila hladina, nebo aby se zvýšila absorpce, nebo prostě zachování vápníku v těle. Jeho účinek v kosti je zase složitý a závisí na kontextu. Vitamin D, kalcitriol teda, aktivovaný vitamin D, může mít
oba dva účinky na kost. Může mít osteokatabolický i osteoanabolický účinek. Ta hlavní věc, která rozlišuje nebo která rozděluje tady tyhle dva účinky, zdá se, podle současného stavu poznání, je to zase jako složitý a pořád se to zkoumá, ale zdá se, že ten hlavní rozdíl mezi těmahle dvěma účinkama je, závisí na tom, kolik ten daný člověk, komu třeba dáte ten kalcitriol, má ve stravě a tím pádem v těle vápníku. Když má dost vápníku ve stravě a vy mu přidáte vitamin D, tak ten vápník má tendenci se zabudovávat do kosti a ta množství té kosti se může o něco zvýšit. Naopak, když dáte vitamin D, respektive kalcitriol, já tomu říkám vitamin D, ale myslím kalcitriol, když dáte kalcitriol člověku, který má ve stravě málo vápníku, tak naopak ten vitamin D povede k většímu odbourávání kosti. Jo. Takže je to zase, závisí to na kontextu, co ten kalcitriol přesně udělá. Já vám nebudu říkat, co přesně kde spouští, protože částečně to ještě není známo a částečně to je docela jako složitý. Jo, já jsem vám zase zatajil tady spoustu ještě nějakých jako zpětnovazebných věcí a tak dále. Takže ten účinek kalcitriolu je komplikovaný, ale když si pak i třeba pro klinickou praxi nebo prostě pro známé, co máte ve vyšším věku nebo tak, zapamatujete, že když vitamin D, tak vždycky s vápníkem, protože jinak může vést k, naopak k negativnímu vlivu na kost. Jo. Kalcitriol váže se na jaderné receptory, tak když jsme u jaderných receptorů, tak si řekneme o těch posledních signálech důležitých, a to jsou pohlavní hormony, jak estrogeny, tak androgeny mají účinek protektivní na kost. To znamená částečně osteoanabolický, ale hlavně snižují ten katabolismus, to znamená snižují odbourávání kosti. Jak všichni víte, tak po menopauze, případně po andropauze, jakmile začnou klesat teda ty hladiny pohlavních hormonů, tak tady tenhle ten protektivní účinek odchází a tím pádem, protože ta menopauza nastává dřív a prudči, tak vlastně ženy jsou potom ve vyšším věku vlastně dramaticky více ohroženy osteoporózou, těch důvodů je tam víc, těhotenství a tak dál, ale tady tenhle ten pokles toho protektivního účinku pohlavních hormonů je docela zásadní, proč se osteoporóza ve vyšším věku objevuje. Kromě jiných důvodů, jako je třeba fyzická aktivita, protože vzpomeňte si, že to hlavní, co reguluje zdraví kosti, je zatížení. To znamená fyzická aktivita, opravdu jako fyzické zatížení těch kostí je to hlavní a to u těch starších lidí samozřejmě často není dostatečné. Tak, to byly ty externí, nebo aspoň ty hlavní externí hormony. Samozřejmě mohli bychom se bavit o růstovém hormonu a tak dál, IGF, spousta věcí, které se tam dějou, ale musíme si vybrat jenom to, co je zvládnutelné. Tak, já jsem vám slíbil, že řeknu, že uděláme takový jako malinký výhled do farmakologie, de facto farmakologie osteoporózy, i když zdaleka nejenom osteoporózy. Osteoporóza, obrovský problém, jo? Obrovská spousta lidí ve vyšším věku trpí osteoporózou, je to jedna z hlavních příčin snížené kvality života, dřívějšího úmrtí a tak dále. Jo? Čili je to takový jako tichý zabiják a tichý snižovač kvality života. Čili je to jako jeden z největších medicínských problémů je osteoporóza ve vyšším věku. Jakým způsobem můžeme teda léčit osteoporózu nebo do ní zasáhnout? Nebudu mluvit detailně o výživě a fyzické aktivitě. To je samozřejmě číslo jedna, absolutně zásadní. Jo? Ale když se podíváme na ty farmakologické prostředky, které máme, tak ten nejklasičtější, takhle, dlouho se zkoumal kalcitonin jako lék proti osteoporóze, tím, že zabrání odbourávání kosti. Ukázalo se, že kalcitonin není příliš účinný u osteoporózy. Jo? Dneska se kalcitonin v podstatě používá jenom u kostních metastáz, kde snižuje bolest z těch metastáz. Zase úplně jiným mechanismem, přes nějaká nervová zakončení, je to složitý. Jo? Ale na osteoporózu se dneska kalcitonin už prakticky nepoužívá. Má nějaký účinek, ale ne příliš jako dobrý. Takže těmi nejrozšířenějšími léky, které se na osteoporózu používají, jsou léky, které se jmenují bisfosfonáty. Pro milovníky a milovnice chemie, mrkněte se na ně, jsou to zajímavé. Jsou to vlastně organické analoga pyrofosfátu. Zajímavá věc. Taky se úplně přesně neví, jak fungují, ale fungují docela dobře. Blokují aktivitu osteoklastu. Jo? Nejrozšířenější lék na osteoporózu v tuhle chvíli, ne léky. Problém je v tom,
že co tyhle léky umí, ať už je to kalcitonin, nic moc účinný, anebo bisfosfonáty, které docela jako účinné jsou, je, že oni zablokují odbourávání kosti. Ale když už té kosti máte málo, tak vám žádnou kost nepřidají. Jo? Oni neaktivují osteoblasty, nejsou schopní prostě tu kost dobudovat. Jediné, co umí, je zastavit její odbourání, což je jako fajn, ale není to úplně to, co bychom ideálně chtěli. My bychom naopak chtěli vlastně tu kost vybudovat znovu nebo zvýšit její hmotu. Takové léky už dneska existují. Máte dotaz k bisfosfonátu nebo? Ne, fungují, zřejmě blokují nějaký jo, mrkněte se na to, je spousta literatury, ale je to neúplně dobře, lidi rozumí tomu, jak fungují bisfosfonáty. Jo. Na to, že se jako to jí stovky milionů lidí na světě, je docela zajímavý, že se vlastně úplně přesně neví, jak to funguje. Tak, dneska už, ale máme posledních, řekněme, 6, 7, možná 10 let, už máme některé léky, které působí osteoanabolicky, to znamená, jsou schopné aktivovat novotvorbu kosti. Prvním z nich, možná nejstarším, je peptid, který se jmenuje teriparatid. Co dělá nebo odkud je odvozený, je trošičku vidět tady v tom konci. Je to analog parathormonu, je to vlastně zkrácená verze parathormonu, který se podává v injekcích a podává se jednou denně. Takže vlastně má mimikovat to pulzatilní vylučování parathormonu. Není to tak, že by se podával pořád, pak by působil osteokatabolicky, ale podává se v pulzech a tím pádem je schopen do jisté míry aktivovat osteoblasty k tomu, aby se začala spíše zvyšovat ta kostní hmota, místo aby se snižovala. Jo, a samozřejmě dojde k inhibici osteoklastů a tak dále, tak jak jsme si to všechno řekli. Ten teriparatid... Pro ty z vás, kdo se někdy v budoucnu budete věnovat kostem a tak dál, má nějaké nepříjemné vedlejší účinky, nějaká rizika a tak dál, takže dneska už to jeho používání klesá, ale samozřejmě farmaceutické firmy zavětřily a už existuje asi 10 dalších analog parathormonů s různými změnami a tak dál, takže je pravděpodobné, že ty analoga parathormonů budou jedno z důležitých léčiv osteoporózy někdy v budoucnu. Taky, že bisfosfonáty už jsou mimo patent, takže na tom už se nedá vydělat, tady se zase vydělat dá. Takže teriparatid je nějakým jako mimikem toho osteoanabolického účinku parathormonu. Další relativně nové léčivo, ale už taky není jako úplně super nové, je monoklonální protilátka, která se jmenuje denosumab a je to protilátka proti Rankl. Denosumab je protilátka proti Rankl. Možná už jsme si to říkali někdy dřív, ale většinou, když vidíte MAP nebo UMAP nebo něco takového, tak je to monoklonální protilátka, MAB, monoklonální protilátka. Jo. Takže podle toho vždycky poznáte, jo, až tady může být IMAP a tak, to se zase liší podle toho, z jakého organismu to je a tak. Jo, ale když je na konci MAP, tak je to monoklonální protilátka. Denosumab je monoklonální protilátka proti Rankl a ta idea jeho použití je celkem jasná. Zabráníme odbourávání kosti nepřímým účinkem, jako bisfosfonáty přímo účinkují na osteoklasty, ale tím, že zablokujeme tady tu osteoklastickou aktivaci pomocí Ranklu. Jo, takže denosumab je to používaný účinný lék. Poslední z těch léků, který chci zmínit, je asi nejnovější, ten byl registrován 2019. Je další protilátka, další monoklonální protilátka. To si samozřejmě nemusíte pamatovat, jo, ty jména těch léků, to vám říkám pro zajímavost. Jo. To z toho vás nikdo zkoušet nebude, jak se jmenují léky, nebo rozhodně ne teď ve druhém ročníku. Další protilátka se jmenuje romosozumab. A je to protilátka, která je proti sklerostínu. Jo? Řekli jsme, že sklerostin je peptid, který vylučují osteocyty a blokují aktivitu osteoblastů. Takže protilátka zablokuje ten sklerostin a tím pádem osteoblasty jsou aktivované a můžou začít budovat kost. Jo? Takže, jak jsem říkal, bisfosfonáty denosumab maximálně zabrání odbourávání kosti. Teriparatid a další analoga parathormonu romosozumab jsou schopný naopak zvýšit novotvorbu kosti a zvýšit to její množství.
Blížíme se ke konci té části o kosti. Jenom velmi krátce ještě řeknu, já jsem slíbil něco ke klinické biochemii. Máme v medicíně nějaké markery, pomocí kterých můžeme měřit, jak se kost tvoří nebo jak se odbourává. To se docela hodí, protože existuje kromě osteoporózy samozřejmě existují jiné poruchy kostí, ať už jsou to teda ty metastázy, což je bohužel docela častá porucha kostí, kdy se vytváří kostní metastázy, ale nejenom, jsou další choroby kostí. Takže na jejich diagnózu nebo částečnou diagnózu používáme nějaké markery. Máme tady markery pro tvorbu kosti a pro odbourávání kosti. Klasickým markerem novotvorby kosti, klasickým ve smyslu starým, a sice ještě pořád používaným, ale jako, už je to jako hodně starý marker, je enzym alkalická fosfatáza. A to specifický kostní izoenzym, čili kostní alkalická fosfatáza. Proč musí být kostní izoenzym? Naprostá většina alkalické fosfatázy, kterou v krvi najdete, je z jater. Taky je to součást takzvaných těch jaterních testů nebo jaterních enzymů. Budete si říkat u jater, jo, takže teď to nebudu rozebírat. Takže musíme si z toho celého vzít jenom tu kostní, ten kostní izoenzym. A ta kostní alkalická fosfatáza je markerem aktivity osteoblastů. Jo, osteoblasty obsahují spoustu alkalické fosfatázy a tudíž, když jako jde nahoru její množství, tak to znamená, že osteoblasty jsou aktivované a ta kost se tvoří. Tak, jak už to často bývá, ty nejužitečnější věci jsou ty, kterým nejméně rozumíme, takže přesná funkce alkalické fosfatázy v osteoblastech je stále neznámá. Jo, je to prostě enzym, kterýho je tam hodně, ale neví se úplně přesně, co tam dělá. Takže to je jeden z markerů novotvorby kosti. Další marker je ten protein, o kterém jsme si říkali, ten osteokalcín. Je to protein, jak jsem říkal, který je potřeba pro mineralizaci té extracelulární matrix. Je secernován osteoblasty, takže zase, když se tvoří nová kost, tak se toho osteokalcínu uvolňuje a uvolňuje se i do krve. Poslední marker je vztažený ke kolagenu a jsou to takzvané prokolagenní propeptidy. Prokolagenní propeptidy. Říkal jsem, že předpokládám, že znáte všechno o syntéze extracelulární matrix a syntéze kolagenu a tak dále. Takže si vzpomenete, že při syntéze kolagenu se odstříhávají nějaké části toho kolagenu, aby se pak složil do těch fibril a tak dále. Tak ty odstřižené části jsou ty prokolagenní propeptidy a můžeme je teda detekovat jako marker syntézy kolagenu. Samozřejmě ten kolagen se syntetizuje všude možně, jo, takže to není tak, že by to bylo specifické pro kost, ale většina kolagenu se syntetizuje v kosti, takže to docela funguje. Odbourávání kosti, tam tím klasickým a stále používaným markerem je další enzym, který se jmenuje kyselá fosfatáza. Takže máme alkalickou fosfatázu a tady je kyselá fosfatáza. Většinou se zkracuje, zejména v anglosaské literatuře, ale nejenom, prostě všude, kde to najdete, tak se zkracuje jako TRAP, což je tartrate resistant acidic phosphatase, čili kyselá fosfatáza rezistentní na kyselinu vinnou. Vidíte, jak je to starý marker. Jo? Dřív se to dělalo tak, že tam přidali kyselinu vinnou, všechno ostatní se zdegradovalo, nefungovalo. Tady tohle fungovalo, tak to pak mohli změřit tu aktivitu. Jo? Takže tartrate resistant acidic phosphatase. Zatímco u alkalické fosfatázy nevíme přesně, co dělá, ta kyselá fosfatáza víme přesně, co dělá. To je jeden z těch enzymů, který je vylučován z osteoklastů, aby odbourával kost, aby rozpouštěl tu kost. Takže tady víme, co dělá a je to celkem jasný marker. Poslední marker, který se týká odbourávání kosti, jsou kolagenní telopeptidy. Tohle je docela jednoduchý kolagenní telopeptidy, prostě co vznikne z kolagenu, když ho rozštípou ty osteoklasty, nebo respektive ty jejich enzymy rozštípou na kousky. Takže jsou to prostě ty zbytky z degradace kolagenu a dává nám to nějakou míru toho, jak se odbourává kost. Ano. Můžu se prostě zpýtat, jak položit
Je to jeden z těch starších markerů, pořád se občas ještě měří, takže je možná docela hezký o něm vědět. Já už ho moc neříkám, dřív jsem ho říkal jako marker. Je to jeden z markerů kosti, který někteří lékaři používají. Kolagenní telopeptid, není to telopeptidáza, kolagenní telopeptid je celý kus proteinu. Ty pyridinolíny jsou jenom jako vlastně zbytek 3 aminokyselin, které byly spojený, lizíny. Takže je to jakoby menší část toho kolagenu než ty telopeptidy. Je to tím pádem trochu méně specifický a tak dále, má to nějaké svoje nevýhody, jo? Ale ano, je to taky produkt degradace kolagenu. Super. Nejsou-li dotazy? Jsou-li dotazy? Není tam tekutina, je tam jako ubývá občas buněk, ta extracelulární matrix přestává být tolik mineralizovaná, přestává být tak dobře zorganizovaná, není tak pevná. Jo? Není to tak, že by tam byl vzduch. Jako, i se může zmenšit samozřejmě, ta trabekulární část a tak dále se opravdu zmenšuje. Jo? To znamená, že to, co je kostní dřeň, ve vyšším věku samozřejmě, že to žlutá kostní dřeň, tak to se naopak zvyšuje, je tam větší množství tukové tkání a tak dále. Čili dochází ke změně stavby té kosti, která je méně pevná, ale není to tak, že by to bylo jako plný vzduchu. Jo? Trochu se to zmenší, změní se struktura a tak dále. Tak, pojďme si dát... Ano? Osteoporóza, ano. Ne. Jste říkal otoskleroza nebo osteo? Jo. Tady ty sklerotický, jako, ty můžou být dědičný a tak dále. Jako, nechci se do toho vůbec pouštět. Jo. Osteoporóza je skupina nemocí, které mají příčiny od inaktivity, snížení pohlavních hormonů, špatná výživa a tak dále. Je to jako celý to. Tady ty různý typy skleroz jsou většinou způsobený jinýma věcma. Jo. A taky děje se tam trošku něco jiného v té tkání. Pojďme si dát 3 minuty přestávku. Já se omlouvám za tak krátko, ale bohužel máme ještě toho docela hodně o svalu. A jenom vás poprosím, otevřete co nejvíc okna, protože už se tu trošku nedá dýchat. Tak jo, pojďme pokračovat. Rozumím, že to je dneska trochu, jak se říká anglicky, požární hadice, kterou teče spousta informací, ale snad to bude dávat nějaký smysl. Teď v té druhé části bych teda rád mluvil o svalu, a to především, nebo téměř výhradně, o kosterním svalu. A to kosterním svalu jakožto metabolickém orgánu. To znamená, jaké druhy substrátu používá, jak je regulováno to, nebo jak se mění to, jak je to regulováno, jaké substráty používá a tak dál. Protože je to velikánský orgán, má vliv na celý organismus a je tím pádem významný i pro nějakou celotělovou regulaci energetického metabolismu. Nebudu mluvit o kontrakci, o spřažení mezi stimulem a kontrakcí, to je všechno, co už máme probráno, takže doufám, že to umíte, protože samozřejmě očekáváme i teď, že to budete umět i potom na zkoušce, ale dneska budeme mluvit o kosterním svalu jakožto metabolickém orgánu. Tak, my jsme o tom mluvili už trošku loni, tak třeba si někdo vzpomene, jaký substrát nebo jaké substráty převážně používají kosterní svaly, naše kosterní svaly, většinu času. To znamená, teď tady sedíte, pak půjdete někam na chodbu, tak jako chodíte sem a tam, jo, nebo a tak dál. Jaké jsou ty hlavní, nebo jaký je ten hlavní substrát, který náš kosterní sval obecně používá? Není to glykogen. No, ATP to je, ale to už jsme úplně na konci, ale ty zdroje, myslím. Jsou to mastné kyseliny. To znamená, v naprosté většině situací naše kosterní svaly, je to samozřejmě nějaká generalizace, která má zase svoje nějakou jako komplexitu uvnitř, ale v těch jako běžných situacích naše kosterní svaly převážně pro syntézu ATP, pro svalovou kontrakci a pro všechny ostatní procesy používají mastné kyseliny. Ty mastné kyseliny můžou potenciálně přijít nebo přichází ze dvou zdrojů. Já zase nakreslím nějaké jako schematické svalové vlákno.
Doufám, že si rozumíme, co je co, nějak zhruba. Tak, ty mastné kyseliny principiálně můžou přicházet buď zvenku, anebo zevnitř. Když přichází zvenku, přichází z krve tedy, logicky, v jaké formě jsou mastné kyseliny v krvi? Ano, je to trochu víc jako trick question než to, ale máte pravdu, jsou to volné mastné kyseliny navázané na albumín, to je jedna varianta. A druhá varianta? To teď není až tak úplně důležité, ale... A obecněji nemusíte být jenom chylomikrony? V lipoproteinech, super. Jo? Takže jedna možnost jsou volné mastné kyseliny navázané na albumín, druhá možnost jsou triacylglyceroly, případně nějaký jiný deriváty v lipoproteinech. A teďka, to je ta, není to trick question, jo? Je to spíš taková jako trošku hlubší otázka, ale podle mě důležitá. Na čem záleží, jestli to bude to nebo to? Na čem záleží, jestli to budou primárně lipoproteiny, anebo jestli to budou primárně volné mastné kyseliny? Ha? Ne, teď, pardon. Teď se jenom ptám, čeho bude víc v krvi? Nebo v jaké formě budou mastné kyseliny víc v krvi? Na čem to záleží? Dává to smysl ta otázka? Takže? Kdy bude co? Ne. Super. Jo, tohle si zase, já vím, že o tomhle ta přednáška dneska není, ale tohle si zapište, jo. Při hladovění máte volné mastné kyseliny navázané na albumín, po jídle máte všechno jako triacylglyceroly v lipoproteinech. Jsou dva úplně jiný zdroje ve dvou úplně jiných situacích, jo. Neříkám, že jako se to nepřekrývá, ale jo. Po jídle triacylglyceroly v lipoproteinech, při hladovění volné mastné kyseliny na albumín. Bezva. Samozřejmě z těch lipoproteinů jsme schopni si ty mastné kyseliny vzít. Jak? Ne? Ale jste blízko. To lipoproteinová lipáza. Jo? Takže dostaneme mastné kyseliny, ať už teda přímo z albumínu, anebo skrze lipoproteinovou lipázu z lipoproteinu. Lipoproteinová lipáza, enzym na endotelu, jo? Je schopná vysát ty mastné kyseliny. Tak. Ty mastné kyseliny teda si to svalové vlákno může vzít. Dlouho jsme říkali, že mastné kyseliny volně prochází membránou, nepotřebují transportér. Dneska už víme, že potřebují, nebo dokážou projít membránou, ale bylo by to jako pomalé a neefektivní. Takže opravdu mají transportér. Ten transportér má různé názvy. Myslím si, že ten, co se nejlíp pamatuje, je FAT, čili Fatty Acid Translocator, nebo Transporter. Jinak se taky jmenuje CD36 a má nějaké další ještě názvy. Takže ty mastné kyseliny jsou transportované dovnitř do svalového vlákna. Kde můžou být metabolizovány a kde jsou metabolizovány mastné kyseliny? Primárně mitochondrii, procesem, který se jmenuje beta-oxidace. Super. A aby se do té mitochondrie dostali, tak k tomu je potřeba karnitinový přenašeč a nějaké enzymy, které to tam... Jo. Super. Dobře? Tak, takže to je taková jako jednoduchá cesta, kterou se mastné kyseliny dostanou do mitochondrie a jsou metabolizovány v beta-oxidaci za vzniku ATP. Tím druhým potenciálním zdrojem mastný kyselin pro sval je endogenní zdroj. A to jsou tukové kapénky, kterým se někde v literatuře říká intramyocelulární lipidy. Intramyocelulární lipidy, nebo taky prostě myocelulární tukové kapenky, najdete to pod různými názvy. A tyhle ty tukové kapenky byly poprvé detekovány, nebo nejdřív byly detekovány u lidí s obezitou anebo s diabetem druhého typu. A byly považovány za jako patologický nález. Jo? Dlouho se myslelo, že jenom u lidí, kteří vlastně mají nějaké metabolické poruchy, metabolický syndrom a tak dál, tak se ten tuk jako ektopicky ukládá v... Ektopicky? Na špatné místo. Jo? Ektopicky se ukládá do svalových vláken a jako je tam k ničemu a naopak je toxický. No, jenomže pak udělali studii na nějakých maratonských běžcích a zjistili, že mají ještě víc intramyocelulárních lipidů než ti lidi s diabetem, a tak se ukázalo, že to tak asi úplně nebude.
ty intramyocelární lipidy jsou teda úplně normální nález, máme je všichni ve svalech a mají tam svoji velice důležitou roli. A to je proto, že jakmile ten sval potřebuje a nemá třeba dostatečně dobrý přístup k mastným kyselinám zvenku, anebo jenom tak prostě ta přesná regulace, kdy je to zvenku a kdy je to zevnitř, je zase trošičku složitá, ale každopádně si ten sval může vzít z těch intramyocelárních lipidů za pomocí, a teď je to ta hormonsenzitivní lipáza, za pomocí hormonsenzitivní lipázy je schopen hydrolyzovat ty triacylglyceroly v těch intramyocelárních lipidech a ty mastné kyseliny potom v beta oxidaci spálit. I když to možná vypadá trochu jako, že to kreslím tak jako náhodně, tady tohleto schéma, tak to zase úplně náhodné není. Protože tak jako máme ve svalu různé typy mitochondrií, některé jsou pod sarkolemou a některé jsou blízkou sarkomér a mají nějaké funkční rozdíly, tak stejně tak máme různé intramyocelární kapénky lipidové. Některé jsou pod sarkolemou a některé jsou blízko sarkomér. Ukazuje se, jsem vám říkal na začátku, že poprvé byly ty intramyocelulární lipidy detekovány u obezních lidí a lidí s diabetem, teprve potom u maratonských běžců. A ukázalo se, že u těch lidí s diabetem, kteří nejsou příliš fyzicky aktivní, tak mají spoustu těch subsarkolemálních kapének. Ty, které jsou jakoby daleko od toho, kde se dějou ty věci a prostě jenom tam takhle jako visí a nic moc nedělají. Naopak ti vysoce trénovaní lidi mají spoustu kapenek, které jsou blízkou sarkomér a jsou vlastně tam, kde je potřeba rychle mobilizovat ty tuky, stejně tak jsou tam ty mitochondrie, které rovnou produkují vlastně ATP pro potřebu toho svalu. Jo. Často, nevím, taká jako bokem, často, když se bavíme o těch biochemických dráhách, tak hodně zapomínáme na tu kompartmentalizaci, jo? Na to, že ty věci se nedějou všude stejně jo, já to pořád opakuju, že ty metabolity nedifundují jako z jedné strany buňky na druhou, jo. Vždycky je to všechno kousíček u sebe a děje se to úplně u sebe. Jo? Za chvilku, pokud si vzpomenu, tak vám řeknu ještě něco podobného u karbohydrátů, u cukru, ale pokud si na to vzpomenu. Takže hlavním zdrojem svalů po většinu aktivit jsou mastné kyseliny, dává to logiku, je to velice efektivní zdroj ATP, jeho v těle většinou spousta a není to jako žádný problém. Nicméně, za určitých okolností, svaly si nevystačí s mastnými kyselinami a naopak začnou ten metabolismus mastných kyselin vypínat a začnou přepínat do spotřeby glukózy. Tohleto je z největší jako části závislé na intenzitě toho cvičení nebo intenzitě zapojení toho svalu. Když bychom si nakreslili graf, kde na ose X je procento z maximálního zatížení, v anglické paralelce se mě ptali, jako, co to znamená procento z maximálního zatížení, jo? Tak existuje několik způsobů, jak to měřit. Jeden ze způsobů, jak to měřit, je měřit spotřebu kyslíku a dostanete maximální spotřebu kyslíku, čili VO2 max. A z té pak počítáte ty procenta. Jo? Druhá možnost je, typicky se to dělají, jako kdo z vás někde děláte nějaký sporty silový nebo něco takového, tak se dělají, že silový testy, kde prostě jste na benchi a prostě kolik zvednete maximum, až už to vlastně nezvednete, tak to je vaše maximum a pak se z toho počítají ty procenta pod tím. Jo, takže dá se, podle toho, o jaký zatížení jde, tak se dají spočítat ty. Jo, takže tohle je nějaký procento z maxima. A tady bychom dali procentuální tvorbu energie z různých substrátů. Takže to, co dostaneme, je, že když vezmeme mastné kyseliny, tak ty mastné kyseliny prostě začínají i u jako nulové zátěže, prostě začínají poměrně jako vysoko. Pak jak se ta zátěž zvyšuje, tak jdou nahoru a pak poměrně rychle začínají klesat dolů. Naopak, glukóza začíná relativně nízko a pak při zvyšující se zátěži jde poměrně rychle nahoru. Tady to, co z toho vyplývá, je bod, kde se ty dva substráty vzájemně přehodí, čemu se většinou